Takže zdar, já tě vítám u novýho Farlogu. Dneska z Pumice. Case já pomáhá 185 CVX, zase u vám Granda. A u nás, jak vidíte, jak napadl snížek. Trošku přimrzlo. Takže to je ideální čas vyvážet hnůj, dokud je přimrzlo. A na poli se dá trošku hnout. No jo. Takže valíme, de facto máme už u nás všechno hotové. Teď akorát ještě Pavel dodělával karát na souvratě po bramborách. Tam se házel vápenec, tak akorát zadělal v souvratě, zbytek jsem udělal na jaře. No, výstava to ještě furt klouže. Co takový, to včera bylo chvilku nad nulou, svítilo sluníčko, něco roztálo, ale třeba tady to je takové kouzové. Všem musí pořádně rozjet. Tady se to chytí a dostali do šlehu. Tohle je taková už poslední, takový ty poslední práce, předtím než půjdeme na dovolenou. Pak bude vlastně už jenom práce na dílně, příprava mašina na další sezónu. Včera to bylo víc kouzavé teda, naštěstí dneska už to není takové hrozné. Ono se to rádo klouže, takovýhle stroje. Jestli máte velký pneumatiky, ale to vám je u ledu trošku zbytečné. Ještě odváží se mnou kolega se 115, s New Hollandem a s opavákem návěsem. Vyvážíme hnojiště. Jako když nasněží, tak se chlapi ze živočišný ničeho nevyškrábou někam na kopec, jako všechno tady u nás je na kopec, když se vozí hnoj. Je to všechno do kopce, jak to můžou vozit do hnojiště. Tak se nemusí nikde trápit, někde v kopci, že to nemůžou vjet. Tak my to takhle odvozíme, dokud je ten čas a možnost. Tak se to vyvozí a tady je vlastně ozimák, ozimný ječmen, takže to vozíme na ozimný ječmen. Nedokážu říct, jestli pak bude řepka nebo něco jiného. To záleží samozřejmě na usouzení agronoma, jak si to rozmyslí. Jinak si všem poděkoval, kdo furt sleduje tyto vlogy. Jsem rád, že se vám to líbí. Vím, že to všechno vychází docela jakože s odstupem. Jakož teď je 30.11. A ještě mám vydaný všechny videa ze Žní, takže to všechno je s takovým odstupem, takže zase se omlouvám, ale dělám to z toho důvodu, že chci, aby pak přes zimu něco ještě vycházelo. Že přes zimu toho bude méně. A uvidíme, no. Tento rok bych hodnotil velice zajímavě, protože tenhle rok se to všechno tak jakože přetočilo o 360 stupňů. Takže před rokem bych ani nečekal, že budu teď jezdit tady. A jak říkám, uvidíme, co bude za rok. Dneska se to všechno mění. Z minuty na minutu, pomalu, odpíš z měsíce na měsíc všechno. Tak, otevřem si čelo. Ono to je tak řídký, že ono to pomalu vyteče sam všechno. Samozřejmě ty v týdnu bylo, kdy to bylo, v pondělí, v úterý. Bylo teplo, tak jsem umyl přední rotačky. A až bude asi trošku počasí k tomu, tak umyju i zadní rotačky, ať je to připravený, nebo spíš, že je to umytý, a pak se to vezme jenom na dílnu. Vymění se olej v převodovkách, vymění se kudly, případně splazy se vymění, namaže se to, namažou se karny, rozdělá se to,
zkontroluje se dotažení těch dotažení, no, teď jsem zapomněl to jméno, to slovo. Dotažení řemenu, tak. To se zkontroluje a tak. Uvidím, jestli toto bude nějaký jako rychlovlok jenom, nebo jestli k tomu pak ještě něco napojím dál, to ještě uvidíme. A vypnem předek. To turbo, jak je slyšet. To se mi líbí na tom, jak je slyšet to turbo. No. Jste se ptali, proč jsem s casem, tak je to naprosto jednoduchý. Já ve Fendu mám rdlicu a na podvozku, co mám za EDT, tak mám stále rozmetadlo. Chtěl jsem to umýt, ale jeden den nešla vlastně babka, ten den, co jsem to chtěl umýt. Takže jsem umyl jenom vnitřek. Jakož taky tam bude si dělat nějaká generálka, tak je to potřeba pořádně umýt. Pak se to rovnou odstaví na dílně, tím stylem, že se tam sundá celá nástavba. A bude se na tom něco dělat. Musí se sundat hlavně zadek, kde jsou ty kotouče. A tam se budou dělat ložiska, protože tam jsou ložiska v háji. Takže jsem s tím akorát rozmetal tady vápenec. A to se tam bude muset udělat. A zkontrolovat samozřejmě pásy, jestli jak jsou natažený, nebo jestli potřeba nějak došponovat a tak. A nějaký ložiska. My jsme vlastně dělali jedno ložisko na rozdružovadlech. Jsme si všimli a krycí plechy, co jsou u těch talířů. Je to se dělalo. Tak nám nasněžilo trošku více. Teď vážíme OMD. Odchov na mladého dobytka. Kde máme hlubokou podestýlku. Tak to i před Vánocemi vyvezeme. Ale jelikož je krásně nafoukané, krásně ledovato, tak je to zábava. Jak je zafoukané, musím, teď to dovozíme, já myslím, že poslední 2-3 fury a máme to vyvožené. Takže potom už to bude mít hotové a budeme pokračovat ještě vyhrnování. Jakož teď fouká, tak to ještě trošku jenom projedu, vyhrnu to. Aby to bylo a můžeme jít domů. Samozřejmě. Akorát tady to je takové, tady ne, ale tamhle, jo. Tam máme louku a trošku se tomu traktoru nechce, no, co vám budu povídat. Trošku se mu nechce. Tady čekám, kdy mi to zlomí do jedničky. Fakt to jako klouže. To je jeden let, blbé větve. Já pěrdole. Jo, jestli jedu a musím nájet u závěrku, jinak to bude. Vypnem u závěrku. Tak. Vypadá to docela dobře. Já tady hlásili, že budou mrazy, tak zase už mrazy mají přestat. Dneska už poslední den, co má mrznout celý den. Ale vidět, že už to povoluje. Zítra už má být plus 2 stupně. A myslím, že v pátek možná je plus 7. Takže přes noc bude ještě mrznout, ale přes noc bude mrznout a přes noc si myslím, že už ne. Dle předpovědi, ty tady herbaty. A plný knedlík a jedem. Herbat
tady se bude na jaře hnojit. Takže tam potřebujeme navozit nějaký hnůj. Bílá tma tady je, no. Člověk kouká jak Vietnamec, protože to je všude bílé, že? Takový ostrý světlo do očí a je kouká jak Vietnamec. Tak. Tam v závěrku ruční plyn. Tak, teď to také obestavíme. Takže se budu vyvážet takový ten tekutější hnůj schodeb, tak aby to nikam neutěklo. Tak to tady je hezky takhle. Covnem. Otevřem si zadní čelo. Dalším okruhem zvedneme korbu. Tak. Svině. Zavřeme čelo zadní. Takže jak to nemá žádný vzorky, ten case už, tak už se to v tom hrabe, v tom sněhu. Potvora jedna. Já doufám, jestli ti fálok líbil, pokud jo, tak dej like, sdílej, komentuj. Můžeš nakoupit merch na fanfa.cz, i tady tu stylovou miknu, modrý barvě krásný. A můžeš podpořit pomocí díků, komentáře na YouTube a já se budu těšit u dalšího fallogu a zatím se měj a zdá.